Ano, bezvadné. Super, tak já jsem ten název zkrátila. Nové trendy v boji se změnou klimatu z pohledu sociálních věd. Tak nejdřív, proč vlastně potřebujeme sociální vědy? Změna klimatu je důsledkem lidské činnosti v rámci společnosti, má dopad na lidstvo a společnost a řešení bude vyžadovat společenské úsilí. Je zřejmé, že tedy role sociálních věd je nezanedbatelná, co se týká řešení změny klimatu. A já bych teďka ráda shrnula vlastně takových základní přístupy, debaty, které se vedou ohledně možnosti řešení politických nástrojů a podobně. Já začnu nejdřív zeleným růstem, pak přejdu k postrůstu, nerůstu a růstu a skončím překvapivou shodou nejspíš pro vás. Každopádně začneme tedy zeleným růstem, který je teďka momentálně zabudovaný do celé řady koncepcí, včetně European Green Deal, OECD s ním pracuje, pracuje s ním celá řada výzkumníků. V současnosti je v rámci zeleného růstu obrovské množství studií publikovaných. Ale existují naštěstí velmi přehledné rešerše literatury a systematické rešerše a když se podíváme na to, co se v rámci toho paradigmatu, toho zeleného růstu zjistilo, tak se ukazuje, že ačkoliv nové technologie, které jsme si teďka tady představovali, jsou nezbytností pro dosažení zeleného růstu, neznamená to, že technologický pokrok jako takový povede k zelenému růstu. Proto se celá řada těch studií zabývá, jak vlastně tedy podpořit ten zelený růst a jak vlastně konečně nakopnout, protože děláme na tom dlouho, ale pořád ne. Otázkou je, jestli na tom děláme správně a jestli vlastně na tom děláme. Protože jak podpořit zelený růst, tak jedním z důležitých faktorů je vyhnout se směřování investičních prostředků do hnědých technologií. To dále odebrat dotace na neudržitelné využívání zdrojů. To jsme stále ještě neudělali, jsou na to výpočty, kolik zhruba investujeme stále do fosilních paliv a do podpory vůbec infrastruktury fosilních paliv a podobně. Zatím se nám to nepodařilo a zatím stále je potřeba odebírat tyto dotace. Další, co se ukazuje, je zavést environmentální daně a poplatky, tedy penalizovat emise a nadměrné využívání vzácných přírodních zdrojů. Povedlo se zavést environmentální daně v některých zemích. V některých zemích už máme dlouho, například ve Švédsku. Tam se taky ukazuje v nějakou dlouhou dobu už absolutní decoupling. Zdá se, že s jedním z příčin budou právě v jejich dlouhodobá ekologická daňová reforma. Ale ty daně nejsou důležité jenom z hlediska penalizace emisí. Jsou taky důležité z hlediska možnosti snížit rebound efekt. Tedy jak vlastně snížit ten rozdíl mezi předpokládanou efektivitou těch úspor, technologií a vlastně reálnou pak spotřebou fosilních zdrojů, která následuje, protože ten rebound efekt může být dokonce dost, kromě přímého, i nepřímý a může být dost hluboký a vlastně skrz ekonomiku se dostávat do situace, kdy vlastně ty úspory z technologického pokroku jsou vyváženy těmi aktivitami ve spotřebě v jiné oblasti například.
Jak se vyhnout rebound efektu, kromě v environmentálních daní, tak se ukazuje, že je třeba překonat institucionální selhání. Jsou tady nějaké vlastní zájmy, nepříznivé kultury, jak v průmyslu, tak ve vládě, ve státních institucích. Je tady nějaká nízká míra důvěry a naprosto odlišné spotřebitelské návyky, myslíme spotřebitelské návyky, které vedou k negativním environmentálním dopadům. Zelené technologie se také ukazují jako podfinancované, je potřeba představit nějaké dotace pro ně. Co v současnosti například OECD nabízí, je takovýto rámec, je to úplně nový rámec, teďka ze začátku roku. A kromě toho, co jsem tady zmiňovala, těch klimatických politik nastavených na základě environmentálních daní, poplatků, odebrání dotací, naopak dotací do zelených technologií a podobně, tak zdůrazňuje nutnost a důležitost redistributivních politik, takže redistribuce dopadu na sociálně slabší a dále politické a sociální soudržnosti. Otázkou, kterou se zabývá část té literatury, je, jak je to teda s tím decouplingem. Ukazuje se, že absolutní decoupling je možný, dokonce je, existuje, tohle je z čerstvé studie, která vlastně analyzovala, jestli existuje absolutní decoupling a v kterých zemích. Zjistili, že v celkem 14 zemí oddělilo růst HDP od emisí na základě produkce i spotřeby. Tady je důležité, že tyto země skutečně oddělily růst HDP i spotřeby a je to absolutní decoupling, což znamená, že emise skutečně klesají reálně, nejenom relativně. Problém stále zůstává a to je, že celkové globální emise nadále rostly. Je to zřejmé, ovšem, jak tedy vlastně budeme postupovat dál. Otázkou je, jestli další země budou schopny oddělit růst HDP od emisí. Otázkou další, která tady vzniká, je, jestli to bude stačit a jak rychle to přijde. Někteří kritici toho přístupu zeleného růstu zdůrazňují, že vlastně zůstat v rámci těch planetárních hranic bude vyžadovat snížení růstu výroby a spotřeby v zemích s vysokou spotřebou. A kritizují, že ačkoliv zelený růst zůstává teoretickou možností, není důvod ten design politiky kolem toho zeleného růstu, když fakta nějak jak si naznačují opačným směrem, že stále ještě nejsme schopni vlastně dosáhnout snížení na globální úrovni. Otázkou je, co bude do budoucna. V IPCC Special Reportu z roku 2018 mají scénář nízká energetická poptávka, kde se jim podařilo v tomto scénáři dosáhnout snížení emisí slučitelný s 1,5% snížením celosvětové poptávky po energii o 40% do roku 2050 a růst HDP zůstává zachován přes 2% ročně. Kritici na to k tomu říkají, že vlastně nemají přesně žádný důkaz, že i když dojde tedy k redukci produkce a spotřeby, takové to, jako je modelováno v tom IPCC Special reportu, takže HDP tedy bude dále růst. Takže
Otázkou je, jak se to dál bude vyvíjet. Zdá se, že zatím nepanuje shoda. V rámci tady toho kritického přístupu se vynořila také studie, nebo vynořila kniha Ekonomie Koblihy. V češtině máme přeloženo, jsou tu asi nejspíš už znáte, cílem je zůstat mezi ekologickým stropem a nějakou nutnou sociální základnou. Co je zajímavé, je, že existují současně už nějaké konkrétní návrhy, jak vlastně tu ekonomii Koblihy uvést v praxi. Takový konkrétní návrh byl vypracován pro Velkou Británii, také je pro Amsterdam a Barcelonu, nejspíš budou ještě už i nějaké pro další města, ale zde pro příklad ukazuju ten návrh pro Velkou Británii, pro tedy pro stát. A vidíme, že překvapivě tady dostáváme nějakou už shodu. Vidíte, že mezi těmi přístupy, vidíte, že vlastně cílem je tady usnadnit zavedení ekologických daní a ochrany životního prostředí. Ale je tady celá řada faktorů, která oproti tomu zelenému růstu je zdůrazněna. A to je chránit základní potřeby, tedy posílit síť sociálního zabezpečení, zmocnit a chránit pracovníky, zvýšit mzdy, přerozdělit pracovní dobu, snížit vystavení dluhovým krizím, je tady přechod od dluhového ke kapitálovému financování a řešit získávání ekonomické renty, tedy snížit moc pronajímatelů, monopolistů a rentiérů obecně. To je zajímavý přístup. V rámci tohoto paradigmatu, dejme tomu, existují ještě další zajímavé studie, tohle je jedna ukázka, kdy vlastně analyzovali 106 zemí, ukázalo se, že žádná z nich, a to vás nepřekvapí, nenaplňuje lidské potřeby v rámci udržitelné úrovně využívání energie. Co vás ovšem asi překvapí, je, že zjistili, že jsou tady faktory, které vedou k uspokojení potřeb při nižších energetických nárocích. A to jsou vysoká kvalita veřejných služeb, vysoká rovnost příjmů a nízký extraktivismus. Tyto faktory, oni vlastně říkají, že už jsou naplněny v Belgii. Dokonce se jim zdá, že v Belgii je mírně i nad tím základem, který oni vlastně tam koncipují, ale blíží se také Rakousko, Německo, Švýcarsko, Island, Malta. Takže se tady rýsují nějaké nové zajímavé faktory, které nám mohou pomoct porozumět vlastně tomu, jak dosáhnout uspokojení lidských potřeb při nízké spotřebě energie. Co je ještě zajímavější je, a o čem se málo kdy mluví, je, jaká teda konkrétní opatření a politické nástroje vlastně v rámci toho paradigmatu nerůstu se doporučuje zavést. Já tady teďka čerpám z rešerše literatury systematické, která se věnovala právě nerůstu a snažili se zjistit, jaké teda vlastně nástroje doporučují zavést, abychom mohli dosáhnout nerůstu. A jsou tu zelené daně, stropy a odstranění špinavých dotací. Zvýšit efektivitu zdrojů. Je tady minimální a maximální příjem a úroveň bohatství, progresivní zdanění s cílem zabránit nerovnosti. Další opatření je tady možnost zavést nějaké legislativy, které budou zvýhodňovat firmy, které jsou společensky a ekologicky odpovědné. Pak možnost snížení pracovní doby,
ta se vlastně objevuje ve všech těch hlavních scénářích poklesu růstu a cílem je zabránit nezaměstnanosti a uvolnit čas pro sociálně rekreační aktivity. To je samozřejmě tady důležité, protože pokud by došlo k tomu, že by ekonomika nerostla, mohlo by samozřejmě dojít k tomu, že bude vysoká nezaměstnanost. Tedy proto tady ten návrh snížení pracovní doby. Ovšem je zřejmé, že toto by se muselo dobře promyslet, protože pokud by se začalo snížením pracovní doby, bez toho, aniž by existovaly zelené daně, tak by to mohlo vést naopak k větším emisím, protože nevíme, jak budou lidé trávit volný čas, protože pokud společnost neprojde nějakou hodnotovou, významnou, radikální hodnotovou reorientací, tak je možné, že ten volný čas by mohli trávit vysoce emisními aktivitami, například létáním na dovolenou, na Maledivy nebo kamkoliv jiné. No. Takže bychom mohli generovat ještě více emisí, takže je třeba předejít rebound efektu. A teď opět jsme tady u toho známého problému reboundu a zavést zelené daně. Zdá se tedy, že bez ekologické daňové reformy se neobejdeme a ať se podíváme na příč všech těch paradigmat, jak toho ekonomu ustáleného stavu, postrůstu, nerůstu, tak ačkoliv se samozřejmě liší v těch diagnózách, většinou se pak shodují na těch politikách. A to jsou stropy, uhlíkové a zelené daně, základní a maximální příjem nebo zkrácení pracovní doby. Pak je tady ještě skupina lidí, kteří navrhují takzvaný A-growth, prostě ignorovat HDP, zavést globální cenu uhlíku bez ohledu na to, jaký bude dopad na růst a už se přestat o to vůbec starat a zajímat, ať si dělá HDP, co chce, ostatně proč bychom se vlastně měli tomu HDP tolik věnovat. A nějak se jim trápit, tak prostě zaveďme globální cenu uhlíku a uvidíme. Zajímavé tedy je, že jestli jste dobře sledovali, tak ten průnik je jak napříč zeleného růstu, tak všech těch postrůstů, co se týká politických nástrojů. A ten průnik je tady zřejmý a to jsou emisní stropy, uhlíková zelené daně, odstranění špinavých dotací, redistribuce a demokracie. K té demokracii začalo být zřejmé, že se budeme muset věnovat dost podpoře klimatických politik. V rámci jak veřejnosti, tak státní a privátní sféry. Je tady evidentní nějaká neochota politiků přijmout nepopulární opatření na snížení emisí skleníkových plynů. To na základě té literatury vychází jednak z lobby, a jednak z nějakého neúplně příjemného, nadšeného přijetí veřejnosti. Velká část veřejnosti ale je nakloněna politickým řešením problémové situace, protože nějak je v souladu s obecně přijímanými hodnotami. Obecně přijímanou hodnotou je příroda. Každý má rád přírodu. Když se zeptáte v dotazníku na to, jestli by chtěli dělat něco pro ochranu přírody, nebo by se obecně mělo dělat něco pro ochranu přírody, tak velká drtivá většina je pro. Přijde-li ale pak na schválení a praktickou realizaci těch konkrétních opatření, které budou už mít reální dopady na životy občanů, pak ve veřejnosti převládne odmítavé stanovisko. Podobně v dotazníkových šetřeních to vidíme, když měříme vlastně přijatelnost politik.
tak pokud je tam explicitní vyjádření toho, jak vlastně dopadne politika na člověka, tak začíná ta podpora klesat. Tohle je z našeho dotazníkového šetření reprezentativního pro Českou republiku z léta 2021. Bylo dotázáno 2440 respondentů a ptali jsme se na to, jestli by lidé podpořili opatření ke snížení negativních dopadů změny klimatu. Tady vidíte, že populární jsou dotace na úspory energií, poskytování informací a i v české veřejnosti už začínají být populární dotace na obnovitelné zdroje energie a je tady mírně nadpoloviční většina, takže 52%. Ovšem daně na energie a emise, které jsme zaznamenali, že jsou tak klíčové pro efektivní a pro snížení emisí, tak stále tu popularitu ještě nemají. Tady ta podpora je v okolo 26%, ale zase na druhou stranu ten odpor není nějaký radikální, je tady 18% lidí, kteří jsou skutečně proti, takže velká část celý je, že je někde uprostřed, ale jak si lavíruje mezi tím se přiklonit na jednu nebo na druhou stranu. Nicméně daňová averze byla v literatuře hodně koncipována a viděli jsme ji i v realitě, například když se zaváděla ekologická daň v Austrálii nebo také ve Francii, tam to bylo zvláště nešťastné, nebo ty regresivní účinky byly v rámci studií predikovány a modelovány, nicméně a samozřejmě existují způsoby, jak tu regresivitu minimalizovat nebo dokonce udělat tu ekologickou daňovou reformu tak, aby byla progresivní. Ty možnosti tady existují, jsou dobře známy, ovšem v realitě ve Francii tak nebylo učiněno a začaly tam nabíhat jisté problematické věci. Ovšem jsou tady ještě další faktory, které ovlivňují tu daňovou averzi a to je, že jsou lidmi často vnímány jako neúčinné, že porušují svobodu. Je tady často pocit jakési nedůvěry v politiky a další občany. A také nedostatečné pochopení toho, jak vlastně ta daň může snížit externality a zvýšit blahobyt. Veřejnost často nechápe tady ten aspekt toho, že vlastně jde o snížení externality a vnímá prostě daně jenom jak zvýšit příjmy. Proto se můžou vlastně ukázat jakési tendence odporu. Co je důležité tedy je věnovat se velmi detailně rozdělení nákladů na politiku a vlastně jakým způsobem, na jaké segmenty populace ta ekologická daňová reforma dopadne. To můžeme modelovat a můžeme to nějakým způsobem predikovat. Takže je to při designu té ekologické daňové reformy naprosto nezbytné vlastně zahrnout dopady na segmenty populace. Jsou tady různé možnosti rozdělení těch nákladů. Ostatně, pokud chceme zahrnout veřejnost, tak by bylo také dobré vědět, co vlastně veřejnost považuje za spravedlivé, co považuje, že by se mělo zavést. Tohle je z našeho jiného dotazníkového šetření pro Český rozhlas a tam jsme vlastně zkoušeli zjistit, jestli by lidé v České republice podpořili zavedení klimatické politiky, i kdyby to mělo dopad na domácnost finanční. A nechali jsme volit respondenty mezi velkou řadou různých politik, které byly popsány nějakými charakteristikami a ukazovali jsme tam vlastně, jakým způsobem budou ty výnosy z daně využity
A například, že by byly využity pro snížení daní na práci a zvýšení podpor a důchodů nebo na další politiky. Tohle je v rychlosti výsledek. Z něho je vidět, že ta podpora pro zavedení uhlíkové daně vysoce roste, pokud je ta daň zavedena v celé Evropské unii, v Evropské unii a ve Spojených státech, nebo kdyby ji zavedl celý svět. Tady je vidět, že lidé naprosto rozumí tomu, že globální klimatická změna je globální problém a že si žádá globální řešení. Ale daleko ještě zajímavější je, že ta podpora té uhlíkové daně vysoce roste s tím způsobem, že je snížena daň na práci. Takže pokud jsou výnosy využity na snížení daně na práci, tak nám významně vyroste podpora politik. Z dalších politik jsme vlastně uvažovali podporu životního prostředí nebo modernizace hospodářství, ale a další, ale to nemělo tak významný vliv jako právě snížení daní na práci. Co se týká toho, co lidé by vlastně považovali za spravedlivé, tak největší podpora té uhlíkové daně je, pokud jsou emise rozděleny dle spotřeby. Takže podle principu znečišťovatel platí. Vlastně čím víc emisí emituju, tím by měl člověk víc platit. To je vnímání lidí, ten princip bohatí platí víc byl druhý, ale ne tak populární. Takže já myslím, že už vyčerpávám čas, takže jenom v rychlosti uzavřu, jak tedy na mitigaci změny klimatu skutečně efektivně, aby jsme viděli nějaký výsledek, tak zavést ekologickou daňovou reformu, odstranit špinavé dotace, zavést nějaké způsoby redistribuce, podpořit demokracii, tak aby jsme viděli větší podporu veřejnosti a snížení lobbingu. A je důležité si uvědomit, že k tomu dojde jen po rozsáhlé transformaci společnosti, nejenom ekonomiky jako samotné. A je třeba podpory řešení napříč společností, veřejností, státní správou, samosprávou, firmami, a je třeba nového společenského konsenzu. Nejlépe samozřejmě, protože je to globální problém, tak by bylo ideální mezinárodní řešení, jenže jak vidíme, mezinárodní řešení jsou často náročná a problematická. Takže já se děkuji za pozornost a budu se těšit na případné komentáře, otázky. Tak já děkuji.